Když se zamyslíte oba dva nad tím, jak to vypadá v zahraničí, budeme se bavit o zázemí toho klubu, řeknete si, je tam třeba nějaká úplná blbovinka, která by tady šla jako implementovat a říct třeba panu Peltovi, tohle bychom tady jakoby mohli pořídit. Tak blbovina mě napadá určitě, ono to teda pro některý blbovina není, ale na některých stadionech je třeba modlírna a takové věci, jako jo, my jsme měli třeba v šatně ikonu vlastně jako Ježíše a tak dále, jako a pro některý to je jakoby prostě asi důležitý, no, já vím, že jako oni byli hodně silně věřící a měli tam takový jako růžek, kde se jako modlili a tak dále před těma zápasama, ale jinak jako nevím, jestli to je úplně jako v našem kraji jako důležitý, protože tady je spousta lidí jako nevěřících a spíš věří sami své síly. No.